Tak jo? A my se pozdravíme. Ahoj. Ahoj. A já vás vůbec neslyším. Jste tady? Jo! No úplně skvělý. Já bych strašně moc chtěla poděkovat Heidi a panu starostovi, že nás pozvali, protože je to tady úplně úžasný. Minulý rok jsme to tady, ty vlastně jsme tady učinkovali a vás je tady úplně úžasný. A tak můžeme jít rovnou na písničku po World Domination.